Milane, vracíš se rád do Plzně? Samozřejmě, Plzeň je můj druhý domov a vždycky se tam rád vracím. To je jasný, pozdraví starý, známý, kamarády a je hezky, když se zase můžu vidět s lidmi, s kterými jsem strávil spoustu let. Pořád je to velký soupeř. Určitě, tak Plzeň bojuje o titul, hraje doma, takže myslím si, že přidají hodně lidí. Určitě to tam nebude pro nás jednoduchý, ale uděláme maximum pro to, aby jsme urvali nějaký body. Ani jeden z prvních tří nebude hrát tady u nás v Hradišti. Pro mě trochu divné. Je to škoda a určitě bychom si to tady užili, kdyby přijela Sparta, Slavia nebo Plzeň. Myslím, mají i lidi, fanoušci a tak, že by přišli. Bylo by to takový hezký, ale bohužel tohle jsou věci, které jsou nějakým způsobem už daný a to se nedá nějak ovlivnit. Překvapila tě prohra Sparty v Olomouci? Překvapilo mě to. Ale Sparta prostě ty výsledky, když vyjede ven, tak nemá úplně 100%, takže oni, když pak vyjedou k soupeřovi na hřiště, tak dokážou prostě ty body ztratit. Dva zápasy v týdnu, není to pro tebe dost? Tak zatím se cítím v pohodě, uvidím s postupem času, jak ty zápasy půjdou po sobě, jestli se ta unava bude nabalovat, nebo jestli budu stíhat regenerovat, samozřejmě pak se domluvíme s trenérem, co a jak dál. Ale tak zase rychleji se blíží ta vysněná pětistovka, ne? To je dobrý, no, to mě žene dopředu, takže určitě to vítám, že se hraje takhle často. Kdo bude podle tebe mistr? Tak je to tam těžký, no. Myslím si, že to bude z dvojice Slavie Plzeň. Myslím si, že Sparta už je bude horko těžko dohánět, takže jeden z dvojice Plzeň Slavie. A jak dopadne konec tabulky? Tak pro nás doufám, že dobře, že se udržíme na tým čtvrtým místě. Myslím úplný konec tabulky. Úplný spodek, takže to si nedokážu vůbec říct. Myslím si, že Karviná už to bude mít hodně těžký. Ta ztráta tam už je docela velká a těch zápasů zase není tolik, aby to dohnala. Takže si myslím, že ta Karviná asi půjde dolů. V hokeji přeješ Třinci nebo Spartě? Tak já nejsem moc hokejovej fanoušek, nebo samozřejmě rád se podívám na hokej, ale nemám vyloženě nějakýho oblíbený tým. Fandil jsem Kometě, ale tak teďka asi, když jsem tady odsaď, tak spíš tomu Třinci. Kladno zůstane v extralize? Já doufám, že jo, no. Fandím Jardovi, držím mu palce, ať se to podaří a určitě Kladno patří do extralize. A na závěr Milane, vzkaz těm, kteří budou vážit cestu do Štruncových sadů? Tak moc děkujeme, že jste ochotní jet takovou dálku a udělat si výlet do daleké Plzně odsaď a my se budeme snažit vám tu cestu nějakým způsobem zpříjemnit, ať se vám aspoň zpátky jede dobře. Díky. Milane, děkuji za rozhovor, ať se daří. Mějte se, čau.